osobách za druhým a také české rekordy. Je odstartováno, Pavel Maslák se vydává na trať na 500 metrů ze čtvrté dráhy. Výtečně vystartoval také Raba Jusif. Teď jsme přibližně v polovině trati. Pavel Maslák už stáhl handicap svého soupeře. A Pavel Maslák, jak to vypadá, se vydává na solo závod, i když Jusif ještě stále kouše, stejně jako Konrad Williams. Pavel Maslák je první a vidíme poslední dvoustovku v podání Pavla Masláka. Jako jediný se drží Konrad Williams za českým rekordmanem. Pavel Maslák už míří do cíle a čeká ho posledních 100 metrů. Maslák hovořil o své taktice, říkal, že to bude náročné, protože je zvyklý na čtvrtku a budou mu docházet cíly na posledních 100 metrech. No, vypadá to, že sil má ještě dost, ale je to skutečně náročná trať. Sledujeme časomíru. Pavel Maslák a výtečný čas. 60 sekund a 40 setin neoficiálně. Přátelé, viděli jsme nejlepší evropský výkon všech dob na trati 500 metrů. Pavel Maslák zastavil časomíru v čase 1 minuta a 40 setin. Byl to parádní solo závod českého rekordmana.